Slevový auto, bojovníci, kupředu! Stačí jen předhonit Gideonovi poskoky, vjet do bubliny, zachránit Mabel a spasit svět. Jen dotaz, máš vůbec řidičák? To teda nemám. Roka! Ohni, ohni! Nesmíj osvobodit Mabel! A proč vůbec držíš svou milou ve vězeňský bublině? To se z nás muklů stali teďkonc bachaři? Miluje mě, jenže to ještě neví. A dej pokoj s filozofií! Promiň, holce se mi vystudoval. Bubliny podivnosti blokujou cestu. Juhu! Teď je dostanem. Bacha, musíš tu bublinu opět! Okolo to nejde, drž se, jedeme skrz! Co v ní vůbec je? Nevím proč, ale mám najednou chuť na červy. Jíst červy, letět na jejich hnízdě. To bylo šílený! A už je tu další, připrav se! Wendy, už tam skoro jsme! Teď už to jenom přeskočit! Nedostatku řidičského umění, teď mě nesklam! Jak to šlape? Susi! Sus? Vše uměl apokalypsy k vašim službám. Susi, jak jsi? Kde jsi? Toulal jsem se po pláních jako desperado a pomáhal lidem. Asi se teď objevuju v lidových písních.